Připravte se, pozor, start! Pojďme! Pojďme! Pojď! Jedu! Můžu dát do té kamery? Pojďme! Ježíš! Peťo! Pojďme! Nervy, ty jo. Jedu! Pojď! To jsou taky výrazy, jakože... Pojďme! Jedu! Ježiš, pojď! Ty vole, ta bariéra. Ale on měl opět. Jedu! Mně se třepe ruka strašně. Pojď, jdem! Co to je? Michal? Pojďme! Pojď! Míša. Pojď! Pojďme! Jedu! To bylo moc hezké. Pozor, start! Jedem! Dobré. Dobré! Jo, že? Ty... Sorry. Pojďme! Jedu! Pojď! Dobře, pojďme! Drž se! Ty kokos. Pojďme! Dobře! Jedu! Ježíš. Jedu! Pojď! Pojď, Kiri! Pojďme! Jedem! Dobře. Jaké ladné rozhozeníčko, že? Jedu! Dobře! Ty kokos. Roztrhla. On to má skvělé.